Tak ahoj, přátelé. Dneska jsme se vydali na daleko obce Vojmany a podíváme se na splav na řece Doubravce. Tamhle je obec Zaříčany. A tamhle v dálce je vidět věž z Vyslavského kostela. Takže pojďme. Dnešní ráno nebylo na procházku nic moc, ale teď odpoledne se trošku vyčasilo. Na obloze nám sem tam prosvítá modrá barva. A tak využijeme chvilku další procházce. Rameno Doubravky se tady od Bojman ke Zbyslavi zajímavě kroutí přírodou. Jez Bojmany je pevný zděný jez o výšce asi 3,5 metru a měří něco kolem 17 metrů. Využívají ho dvě malé vodní elektrárny. Malá vodní elektrárna Bojmany přímo u jezu a asi o 5 kilometrů dál je ještě Žehušická malá vodní elektrárna. Bojmanská dosahuje výkonu 100 kW a Žehušická elektrárna dosahuje výkonu 33 kW. Místo je hodně navštěvované rybáři. O čem svědčí koleje aut a vydupaná místa na břehu Doubravky. Příroda zde vytváří zajímavá zákoutí. A na procházku se psem ideální místo. Až na těch pár rybářů. Tady je krásný klid.
Takže podhůří Železných hor, záducholetických komín, Svobodná ves, za kopcem brambory. A nedaleká vesnička v Zaříčany. Nevím, jestli to bude v záznamu vidět, ale zádu je ještě vidět obec Bysla.